Tak já vás zdravím, přátelé. Máme tady 20 kilometráček s minim dual long 21 AHA. Tak hezky nohu, když už to nemá ty blinky. Což je škoda, že populárně třeba má. A otázka je, jestli to vůbec vyjede ten 20 km, protože ta baterka 21, aha, nejsem si tak jistý. Na Dualtronu Popular se to povedlo, ale to byla 25 amperovka. Tady uvidíme. Že jelikož vážím 112 kg, takže už teďka jsem na baterce třeba 66%, jo. 67 mě to stoupá. 65, protože jsem zase tomu přidal. Ten levnější Popular je v tomhletom takový jistější v té baterce. To jsem zvědavej, no, 57%. To mě samotný musel jít jezdit na Populáru. No. To jsem ujel kilometr a půl, no. Na plnou baterku. Je zima. Já vážím hodně a prostě to dávám tomu, no. 52, teď jsem trošku zmenšil. Jako ono to vyjede, když to budu držet a hlídat to. 58. Já nebudu mít čas jako na 60, no, nebudu mít čas jako na Populáru. Proto říkám, zvažte si to, než si koupíte Dualtron, jestli Populára anebo miníčko. 63%, no. A jak říkám, musel jsem ubrat. Ta baterka je tam fakt rozdíl, no. 4 ampery. Tady se mi to trošku vrátí, si myslím. 64%. 72. No. Jako ono, 82, jako ono to ve finále zase takový rozdíl nebude na dojezdu, jo, konečným. Akorát si budete muset víc dávat bacha, jako na toto nedostat prostě do toho. Do nouzového režimu, podbití v zimě třeba. To znamená, že nebudete moc, budete si to muset prostě ne jako úplně hlídat, ale jako hlídat, no. Když to takhle řeknu. Znamená, nejezdí úplně naplno, no.
Tak asi proto bych bral Populára víc, no. Už jenom ten dojezd prostě je hodně rozdílnej. Osmdesát pět dokonce, ale protože jsem to nemačkal vůbec, no. Jako v tom dojezdu tam bude 15 km rozdíl, jo. Ale jak říkám, no, v tomhle tom prostě v těch kopcích, no, zimně hlavně. Jako on má sílu prostě, ten Dual, ale Populár je Populár, no, s 25. No tady radši zpomalím, než to honit prostě. Čtyřicet devět najednou. Já jsem to i čekal s malou baterkou prostě, že tohle nedá, jen tak. Mám radši čtvrtku plynu zmáčknutou, třetinu. 45, no, úplně. To je nevýhoda těch maloobjemných baterií, no. Jako 21 není špatný, jo. No, ale pak vám to může takhle klesnout prostě a je to na nic, no, nemůžete to hnát, no. A jo, táhne to ještě, když to přidám, ale 27, ale to bude na úkol toho spotřeby prostě. A to si nemůžem dovolit teďka, že jo? Čest. Tak já už jsem závaží to jako o tom ani potom. Jo, zase já si tak, kdybych ještě vez dvě tyhle koloběžky na váze proti normálnímu člověku. Teda ne na váze na sobě, ale na váze vlastně taky. No, poslední dílek mi tam už svítí.
Pačicích. No jo, no. Já jsem to ale věděl, že ty 21 to prostě nedají. V zimě 29%. 27. Tak už jsem tam hodil tempomat a už si to vítalo úplně nahoru. Teda dolů, 27 zase. 29. Je to prostě paradox, no, že vyrábějí prostě stejná firma, stejný koloběžky a asi není, no, vlastně to paradox, tak oni to potřebují, aby to bylo rozstříděný, že jo. Aby si lidi měli víc čeho vybrat a ale proč za 8, za 28 tisíc je populár a tady to je za 35 nebo kolik. S 21, to fakt nechápu, 42%. Jako tu baterku by si to mini zasloužilo většinou. 43. Jako slušňáckou jízdou to člověk dá, no. Abych já neusnul toho. Tak výhoda populáru oproti zase tomu. Teda výhoda miniho oproti populáru je zase dvojitej tlumič. Na každý straně, ale já bych se dvojitýho tlumiče klidně vzdal. Oproti baterce, on populár tlumí velice dobře, ještě nastavitelný. A no tak, to už je šněčí jízda, to už tě nebaví. 32%. No to dolů zase naskáče, ale prostě... Prostě je to mini, no, z 21. Vůbec dobrý, že to vyjede ten kopec. Já nevím, jestli jsem, nejel jsem tady nikdy na tom normálním minim. A to by mě ani nenapadlo, no. By se mnou totiž asi ani nevěděl, ne asi. Určitě by to se mnou nevěděl. Ale zase Česk mini, že prostě to není do horských stezek nebo jako do na 850 metrový kopec věc. Je to koloběžka do města. Já si myslím, že poslouží velice dobře.
a hubenějším lidem jsem já. Tak to jsem zvědavej, no. Musím šetřit. Klakson troubí. Tak 18 km rychlost a 28%, no. Aspoň tady člověk pochopí, jak ty koloběžky fungují. Proč už je třeba lepší si koupit, když má člověk těch 112 kg nebo 116 nebo kolik, já to vůbec mám. Třeba toho Viktora. Minimálně aspoň. Když Viktor je taky pro mě teoreticky, jak kdybych byl vosa na bombónu. Ale třeba ten Luxury Plus, jo, ten už je jako tady dobrý. 4300 W, baterka 35. Ten už si to tady dá s přehledem. A je tam samozřejmě jiná cenovka. Skočí mi tam ten ekonomický režim, tak to točím prostě. ...22%, jsem kousek od něj. ...23, no, ty bavlo. ...24, jo, jedem, to dáme. Pojď, miníčku. 25. Ale vůbec, že taková má koloběžka mě sem vyveze. ...27. Populár to sice udělá líp, ale... tak aspoň, že tak. 26 do pedala. Protože tempomat, jasný. Musím pohybovat v menší rychlosti bez tempomatu. Rychlost 12, no tak to jsme dopadli. ...26. Tak nalézáme se v horní krupce. Já vůbec ani vlastně nevím, co má společného s tou krupkou v dole. Asi že je nahoře. A jestli spadá pod krupku, to nevím. Meznou mi pesty úplně. Což ještě jako se dá přežít, ale kdyby to bylo nějaký odbaz, to taky říct nemůžu. Je to až bolestivé.
22. Ten tempomat by byl asi nejlepší vypnout. A já to nemám čas. A měl jsem si vzít ty zasejaný rukavice. Tak tohle jestli vyjedu desítkou. To bude hustý. 24, jo, naděje. Já vám radši ukážu nový ekorežim, který je výborný u Dualtronu. To můžu vyjet vlastně, dá se říct. Vyčerpat si to, dostat se na 20%, tak a už tam mám ekorežim. No, do kopce to taky není žádná sláva. A už to nepadá tak rychle dolů. No, padá. Já se točím. Jak jsem řekl, jak se dostanu do ekorežimu, tak to točím. To populář 25, teda AH, to je úplně něco jiného. V tom smyslu té baterky. Tak snažím se trošku rekuperovat a jsme furt na 20. Ono je zkoušet spotřebu, jo. Něco jiného je ve městě, něco jiného je do kopce. Kdyby tam zůstala nastálo 20, zkusím vypnout, zkusím zapnout.
A je tam 52% najednou, no tak to je jiný. Takže rekuperace nám funguje dobře. To je strašně důležitý si ujasnit, kde a kam budete s koho běžkou jezdit. Tak 66% už tam mám nerekapitulovaný. Prostě je to jen koloběžka do města, no. Co dodat? To lehký lidi. No, to mizí po 10, ty vago. Co, 21 na 19, no do prdele, ty vago. Takže Eco Drive se nám zapnul automaticky, jdeme 30, no. Do kopce.
To bych nechtěl vidět Tominy ve 13. Šestnáct, sedmnáct. A to mám naplno zamáčky. A jdeme 32.19. 20, jo. Nemusel jsem to vypínat, už tam skočilo 25. 40. To je další, co se mi tady nelíbí. Vysoká tam. Odchylka prostě. Měřiče baterky. To byl debil. Já se lek. A takhle bychom měli jezdit v Evropské unii. A jenom po silnicích samozřejmě. No jistě no, jedu předpisově.
se musím zastat Miníčka, že to je prostě koloběžka pro dámy. 50-kilový, 60-kilový. Pro pány maximálně do 80 kilo. Je to výletní koloběžka, no ne výletní, jako městská koloběžka. Že po ní nemůžeme chtít, aby tady šplhala 20 kilometráky. Zase proti populáru má lepší tlumiče. A to město zvládne, no, s menším tím, no, dojezdem, ale zvládne. Hlavně s lepším komfortem to dá to město. Jak říkám, no, nevýhoda je mít prostě nízkou prostě baterku, jako třeba 21, no. Amperohodin. A ještě to být provrtaný celý bezpečnostníma těma. Bezpečnostníma prvkama proti podbití. A tady těm věcem. Takže to vás nepustí a... Tak jo, to byl Dualtron Mini Dual. Sice se na šplhání do hor nehodí. A je tak špatná koloběžka to není. Mějte se, diváci. Dejte odběr pro další zajímavá videa. A samozřejmě follow a napište schválně do komentáře, co byste chtěli vidět. Tak jo, diváci, mějte se.